Čau lidi, vítám vás u nové série 60 vteřin. Možná si říkáte, to mi něco připomíná a ano, inspiroval jsem se od Indiana 90 vteřin. Na ně máte odkaz v popisku videa a jestli nebudu línej, dám vám jej na obrazovku. Žádné zdržování, protože už nám začíná 60 vteřin. Call of Duty World War 2 zalehla do křoví, odjistila samopal a trpělivě čekala, až kolem půjde veškeré hráčstvo. Jen aby mohla v pravou chvíli vyskočit za štěkotu výstřelů a všechny dokonale překvapit. Její beta, která měla podle všech zdrojů vyjít až dnes, totiž nakonec byla spuštěna už včera a beta poběží do pondělí 2. října. Nedá se říct, že by Switch trpěl nedostatkem závodních titulů, co však na Switchi nenajdete, jsou úplně normální závody s licencovanými sportáky. To se ale změní začátkem prosince, kdy dorazí Gear Club Unlimited. Stejně jako dlouho netrvalo kopírování Battlegroundu, nenechal na sebe dlouho čekat ani první spor. První stranou je zde tvůrce PUBG korejské studie Bluehole a stranou nařčenou z okopírování je samotný Epic. Ten nedávno přidal mod Battle Royale do své rozpracované akce Fortnite a hned byl oheň na střeše. V Colossal Order se rozhodli vydat vážnější cestu a dopřejí své královně městských budovatelských strategií City Skyline svěžího vzduší. Vaše velkoměsta chytnou zelenou v druhé půlce října. Děkuji, že jsi vydržel až sem. Tato série by měla vycházet každý týden v pátek nebo v neděli. Doufám, že se ti 60 vteřin líbilo, nalevo můžeš čeknout minulé video a jen ještě dodám, že na Steamu je Rocket League ve slevě a pokud ho ještě nevlastníš, tak neváhej, je to hra plná zábavy. A u dalšího videa, čau.